5 minut. Jo. To A víc. furt na sebe něco, víš co? Jo, Ty mu prostě. To by nešlo. Někdo něco ale. začne. Proč by to nešlo? Ne. Já prostě mu říkat nebudu, to je kámoš. Ty vole, my jsme taky A kámoši ty a... vole, no, vy dva spolu proti nám dvou. Chápeš? Tak jo. Tvoje bod, tvou flow. Jako myslíš takhle, jo? No jasně, no, ty vole. Ty vole. Já už Ale ti já dál znám vidím takovýhle takhle. styly, ale já to nevím. Kočiku, dáš. Chceš víc znám Metl. flow? Ten jo, ty vole, teď neumím mluvit. To se nikdy Chápeš, nedělá. Metl, prostě po tvý vakci, chápeš, Betl, prostě po tvý nevím co, rodinu a fetl. Beto, to je něco, co vy, pankeři, vůbec neznáte. V hlavě máte úplně zaděláno. Osráno, nevíte co máš říkat, nevíš co máš, ví. Oh, tak to dělám zase. Nemáte opravdu jazyk, ale vůbec ho neřeš. Vy dva jste úplně... Veteš. Jste vši, co na psovi lezou každý den ráno. Slezou ze svý podlahy, ze svýho stropu, vyleze Betl ze tvýho domu, vyleze panker ze tvý skříně, vyleze husák ze tvý dýně. Co mám říkat, chápeš, jo, píči, musím nadávat prostě. Tak počkej. Počkej, taky ke slovu, aby nám něco řekl. Já to tak říkám, počkej. Jenom jak to slyší, ne? Jo, to Ne, ale to tak Tak já se jdu na to vychce. Tak jo, přijď do